Tak ahoj lidi, my vás zdravíme u dalšího dílu ze hry Warphrase. A je tady se mnou jako vždy Míra. Ahoj, ahoj lidi, já vás taky samozřejmě zdravím. A my teda pokračujeme na další misi. Možná se vám zdá povědomá, tahle první část je z dílu, který už jsme nahrávali. Je to jenom tadyhle ta jedna část, nebude to celá mapa, to se zase nebojte. Ale sami to uvidíte, nebudeme vám to říkat. Ale vem si do ruky granát. Jo, on tam, počkej, nechoď tam, řece je tam ten štítař. Ale dělej, hoď ho, hoď ho. Do prdele. Stejně tam nebyl. Ani hovno. Počkej, mám. Počkej, já ho trefím. Já ho obejdu. No. Jsem říkal, že ho trefím, ale já jsem není zbytečně vystřelil jeden zásobník. No, to se nedá nic moc dělat. Ber to zpátky, ta brokovnice nabíjí pomalu. To jako no, mě ta zbraň taky. Pozor, pozor, nechoď tam, nechoď tam, skryj se. Musím vzít ten granát zase. Já ho tam hodím. Já ho tam taky radši hodím. Ho, krásně si je tam safe. Já mám triple kill. Dobře ty. Tak tohle se nám povedlo. Hezky jsme. A teď jak nás sem vyběhne. Nechoď tam, je tam štítař. Ježíš, já ho nesejmu. Mám ho. Počkej, já to si musím... To já nabijem vlastně. Vydrž chvíli, já si musím dát munici. Ti dám taky. Hele, tamhle jeden za tou zdí, tak ho nezabijej. Já ho... uděláme epický vstup. Aha, kurva, on je tam sniper. Ďuky ďuk. Dobře. A je dole. Tak, jdeme na checkpoint. Tak, díky. Vidíte, že to je teda podobný jako... Vlastně no, není to podobný, je to úplně to stejný, akorát... Akorát potom se dostaneme... Potom, co nás bude odvážet vrtulník. Helikoptéra, vlastně by se spíš mělo říct, tak se dostaneme do jiné části. Díky. A pozor, zase tady vyběhne. No, už je mrtvý. On se zase despawnou. Tady se vám despawnou tři nepřátelové, takže... Je zase granát? Jo. Tak už nám to jde i s granátama. To prčic. Já hodil. Což je fajn. Aspoň to by, já se musím furt zlepšit. Musíš je držet v ruce, no. A pak no, já vím. Až jít, máš ty to. On je tady. Ne. No jasně, zase srazil mě. Díky. Až, už jsem nabíhal. Au, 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 au. Tak, tohle bylo teda zase jednoduché. Tohle to je v pohodě, horší to bude až v další části, ale to sami uvidíte dobře, co se tam stane. Nemusíte se bát. No, tak. Naše nové tak. Zbraně to zatím zvládají. Ano, jsou skvělý tyhle zbraně, nemůžem si jich vynachválit, akorát by jsem na ně potřeboval trošku další ekvipy, ale budou. Jo. Hezky. Já nevím na co myslíš, ani to neskouším. Tak, teď bude epický jump. Teda je zabijem tamhle toho. A nám to toho. Jump. Běž, zůstaň na té střeše, nechoď dolů, zůstaň tady. Nyní můžeme skočit zpátky. Jasný, ale lepší, když tady počkáme.
Tak. Tak naše helikoptera slavně schořela. Zajímavý, že ještě letí, ale... Počkej, já ti doplním tu munici. No tak hoří. Tak. Hodím ji i sobě, stejně pak budeme mít savík. Jo, počkejte, tak. Já nemůžu. Tady to začínají teda do tujího, protože teď na vás naběhne vlastně 5 vln. My jsme... Na mě, teď na nás naběhne druhá. Tohle byla asi první, jak jsme přistáli. Nejsem si jistý, ale asi máš pravdu. Protože vpravo nahoře máš 2 z 5. Mhm. Takže teď bude druhá. Jo. Až budeš potřebovat munici, řekni, doplním ti. Jo. Zase Skull Hunter. Já to ocenění mám snad pořád. No, ani se nedivím. Aha. Co? To pod náma mám. Když tak pojď na moje místo, já budu krejt tady z té strany. Tady uvidíš na to dolní schodiště. Bacha, bacha, budou ještě tady. Ten nehejbej se furt. Konečně. Pánové, to chce granátek. Výborně. A střím mě zleva. No, já jsem ho zase jen poškodil. Nabijem. Dobrý, ještě tu jeden. Dva dokonce. Pěkný. Tak tohle by měl být konec volný. No, ne. Ještě ne, ještě je tam jeden. Ještě tu jsou dva. Tak kde se jich tady tolik bere? To jo, hele, třetí vlna. Tak to vypadá, že jsme odrazili zdárně další, takže teď půjdeme vlastně do třetího kola. Tak hoď mi munici, já ti hodím životy. No, já životy nepotřebuji, já je mám. Ale štítaři. Štítařovi je to prdplatný, že tady je, když jsme nahoře. Vlastně úplně skoro na střeše. Akorát si nejsem dost dobře jistý, kdy začali nabíhat ty odstřelovači. Myslím v ty čtvrtý a pátý. No, v těch pátý už byli úplně všude, no. Kruci, těch tam je. To chce granát. Tak ho tam hoď. Počkej. No, jasný, zase utekli. Zbabilci. Ale štítař je nahoře. Kde? Tam pod tebou. Mhm. Tak jestli můžeš, tak ho zabij, já skryju ty velké tady. Kurva. Zase napijem. Takže naše taktika je, že vlastně Míra střílí okolo, já střílím ty, co přijdou do toho domu. Ale občas si pomůžeme samozřejmě mě jít mezi tím. No, je důležitá spolupráce a komunikace, to je samozřejmě jasný, to se ani nemusí zdůrazňovat. Kor v takové situaci, když se máme bránit, tak já zatím nebudu používat. Pojď pro mě dolů. Jo. Že i když tak. Takhle spadnete, jak jsem vám teď ukázal, jak se dá dostat nahoru. Čtvrtá vlna, přátelé. Teď to bude hodně těžké, protože začnou nabíhat odstřelovači a kruci. Oni nabíhají z téhle strany. To je špatný. Bože, RPGčka. Jo, z té největší. Takovej, musíme jít někam, kde se můžeme grejt, sakra. Vidím toho s RPGčkem. Já taky, já zabijem. Mám ho. Jsem odrefil. Vidím i odstřelku.
Mám ho. Kde je ten poslední? Já mám to druhý. Jo, výborně. Dobrá práce. Tamhle je další na střeše. Já beru to vpravo. Na dálku je ta zbraň moc nepřesná. Přesnany, mám ho. Tak. Já jdu tady za dolejšek. Jo jo. Tak. Dobře. Já budu krejt ty, co jsou vzadu, jo, ty odstřelovače a tohle. Jau. Prdele, já si na to radši vemu pistoli, a s tím nemůžu vůbec trefit. Mám ho. O, a je tam další. Nabíhají, to je opravdu, ale opravdu strašný. Dvojtej kill granátem. Pěkný. No, já už si myslel, že nepůjde. Doufám, že si krytej, aby tě nezapili. No, zatím je to relativně dobrý, že máme dost HP. Hej, co do mě střílíš? Tak. Granát bych mohl použít. Já myslím, že už je nemám. Já jo. Aha, ty jsi to zabil, tak to jsi mi mohl říct. Škoda, nevadí. No, dobrý. Tak, já ti hodím munici. Hodím ji sobě. Tak. Hodím. Hezký. Jak dlouho ten granát vůbec držíš v ruce? Tak 3 sekundy. Jo. Ale než tam doletí, tak to jsou tak 2, takže 5 sekund myslím, že má. Spožďovač. No. To je dobrý vědět, dík. Ale nejsem si jistý. Jo, jest. Když tak to pak zkusíme. Hm. No dobře, to nevadí. Takže mám 81 kilo. Co ty? Já nevím, já to nekontroluji. Když ven si dělám ukazu. 52, no já vím, já se nekoukal. Ty máš výhodu, že ty jedáš na jednu ránu tou brokovnicí, já do nich musím vystřílet tak jde půlku zásobníku. Ježišmarja. A parčit zase mi spadnou. Jinak je dobrý tady chodit skrčený, zvlášť z důvodu těch sniperů. No, oni tam teď už nejsou, takže ono už to teď ani třeba není, ale jako jo, je to dobrý. Tak počkat, já zrovna zkusím ten granát, jestli tam přijdou. Nikdo tu není, teď tam je jeden, ale tak na jedno to nemá cenu. Tak až tam jich bude víc, tak mi řekni. Lezou další. Počkej, já jdu tamhle. Pátá vlna, přátelé. Dostali jsme se tam, kam jsme se dostali minule a tam jsme to už. Ale to jsme měli jinou taktiku. Počkej, pojď sem, pojď sem. Oni půjdou ze dvou stran teďko na nás. Budeme se krejt z jedné strany a vystřílíme tady ty. Myš na tu druhou stranu tam doleva ode mě, jo? Uh-huh. Kurva, mě zase nebí. Ale ty vám, on je hodně daleko, ale ten sniper. Ale tak mys tam, já půjdu tamhle, já to mám lepší, já tam líp dostřelím. Dobrý, zabil jsem. Change position, běž na moje místo, já budu střílet semhle. Jinak, my si teda tenhle zbytek ještě necháme na příští díl. Takže díky za sledování a pro vás to bude další díl, pro nás to bude vlastně pokračování. Takže díky za sledování a čau. Čau.